Na speciálním oddělení kliniky následné péče svaté Anežky na předměstí Brna ležel jeden výjimečný pacient. Jmenoval se Karel Dvořák a s diagnózou rakoviny slinivky v terminálním stádiu zde trávil poslední chvíle svého života. Jana Nováková, která na klinice pracovala již 10 let, byla zkušenou a váženou zdravotní sestrou. I v 60 letech měla stále jasný pohled a její ruce i nohy byly hbité a mrštné. Jana, která se původně starala o běžné oddělení, byla náhle přeřazena na péči o pana Dvořáka na Vibe jednolůžkovém pokoji. Stalo se tak týden po jeho hospitalizaci. Sestro Jano, od dnešního dne se budete starat o pana předsedu Dvořáka na 3. patře na nadstandardním pokoji. Je to člověk s velmi specifickou povahou, prosím, věnujte mu tu nejlepší péči, řekl jí ředitel nemocnice. Jana nejprve trochu zaváhala, ale nakonec podle ředitelových pokynů vyšla do 3. patra. Jako obvykle zkontrolovala pacientův stav a poskytla mu nezbytnou péči. Zpočátku pán Dvořák příliš nemluvil, jen přikyvoval nebo odpovídal krátkými větami, ale pod klidnou a vřelou péčí žejny se postupně začal otevírat. Máte hřejivé ruce, sestřičko, byla první věta, kterou pan Dvořák Janě z vlastní iniciativy řekl. Jana se usmála a upravovala mu přikrývku. Zříká se, že hřejivé ruce pacientům prospívají. Možná mám prostě požehnané ruce, haha. Kamda. Od toho dne se pan Dvořák začal těšit na chvíle, kdy přijde Jana. Kdykoliv otevřela dveře pokoje, na jeho tváři se objevil úsměv. I Jana věnovala panu Dvořákovi zvláštní pozornost. I když jí skončila směna, zůstávala déle, když se jeho stav zhoršil, aby se o něj postarala. Jak se dnes cítíte, pane předsedo? I když jste tady vy, sestřičko, není to tak těžké. Takto mezi nimi vznikl zvláštní vztah plejný důvěry. Pán Dvořák měl pro Janu vyhrazený úsměv a Jana ho navštěvovala častěji než ostatní pacienty. Jednoho dne se v odpočívárně sester začaly šířit podivné zvěsti. Hej, slyšeli jste to? O tom Vibe pacientovi ze 3. patra, předsedovi Dvořákovi, co se děje, něco se stalo? Sprý dává Janě Novákové každý měsíc 100 000 korun. Cože, za co? Nevím jistě, ale prý sestra Jana zůstává po pracovní době v jeho pokoji a poskytuje mu speciální služby a proto dostává 100 000 měsíčně. Knu. Sestry v odpočívárně na sebe šokovaně pohlédly. To není možné, Jana taková není. Ale v poslední době používá dražší kosmetiku a i oblečení má jako nové. A mimochodem nedávno jsem ji viděla, jak do práce přijela taxíkem. Tato pomluva se rychle rozšířila po celé nemocnici. V jídelně, na chodbách, všude se o Janě šeptalo. Kdykoliv prošla kolem, slyšela tiché šuškání. Kolegyně, které ji dříve srdečně zdravily, se teď jen trapně usmívaly. Už jde. To je ona, ta, co bere 100 000 měsíčně. Jana cítila změnu v chování kolegyň, ale nevěděla, co se děje. Soustředila se pouze na zhoršující se stav pana Dvořáka. Dnes skoro nic nejedla, hlásila vrchní sestře. Vrchní sestra přikývla a podívala se do chorobopisu, ale v jejich očích byl neobvyklý chlad. Rozumím, ale už ti skončila směna, proč ještě nejdeš domů? Chystáš se opět poskytovat speciální služby? Jana byla slovy vrchní sestry zmatená, ale nevěnovala jim velkou pozornost. Vydala se zpět do pokoje pana Dvořáka. Když otevřela dveře, pan Dvořák se díval z okna. Pane předsedo, to jsem já, Jana, je čas na léky. Pan Dvořák pomalu otočil hlavu a podíval se na ní. V jeho očích byla hluboká únava, ale zároveň i vrelelost. Sestřičko Jano, děkuji vám.
Díky vám je tato těžká doba snesitelnější. Jana se na jeho slova usmála. Cítila k tomuto starému muži nevysvětlitelnou náklonnost. Nicméně pohledy v nemocnici na Janu byly stále chladnější. Pokaždé, když vstoupila do Dvořákova pokoje, sledoval i významný pohled. Ostatní sestry se jí dokonce vyhýbaly ve výtahu. Není to v poslední době divné? Všichni se mi jakoby vyhýbají. Zeptala se Jana své jediné blízké kolegyně, sestry Evy. Eva chvíli váhala a pak promluvila. Chtěla jsem dělat, že o ničem nevím, ale šíří se o tobě pomluvy. Že si od pana Dvořáka bereš peníze za speciální služby. Když to Jana uslyšela, její tvář okamžitě zbledla. Najednou všechno pochopila. Zmíněné chování kolegyň, šeptání, vyhýbavé pohledy. Jana o ně měla. Eva ji soucitně poplácala po rameni. Já ti věřím, ale ty pomluvy se už asi hodně rozšířily. Té noci nemohla Jana spát. Druhý den ráno přišla do nemocnice s těžkými kroky. Už od recepce cítila pohledy lidí. Když nastoupila do výtahu směřujícího do 3. patra, sestry si při pohledu na ní šeptaly. Jana ale tyto pohledy snášela a pevně kráčela k pokoji pana Dvořáka. Důvod, proč Jana musela zůstávat po nocích na Vibe pokoji sama s panem předsedou, byl však úplně jiný. Přesně před měsícem Jana po práci zamířila přímo do domova pro seniory Slunečnice na okraji města. Byl to její každodenní rituál. Maminko, jsem tady. Jakou máš dnes náladu? 83letá matka ležící na lůžku v domově už Janu nepoznávala. Před 5 lety jí byla diagnostikována Alzheimerova choroba a poslední 2 roky téměř nekomunikovala. Jana s ní přesto každý den mluvila. Paní Nováková, můžeme si na chvilku promluvit? Zavolala na Janu ředitelka domova. Její výraz nebyl příliš veselý. Je mi líto, ale od příštího měsíce se poplatky za péči zvyšují o 10%. Janina tvář zbledla. Měsíční poplatek 20, 0 korun už byl pro ní velkou zátěží, pokud se zvýší o dalších 10%. Nemohla byste prosím chvilku počkat. Můj syn příští měsíc dostane první výplatu, prosila Jana naléhavým hlasem, ale výraz ředitelky byl neoblomný. Je mi líto, poplatky za péči se musí platit předem, to je pravidlo, všichni mají stejné podmínky. Ramena Jenny, která opouštěla domov, byla těžká. V autobuse cestou domů zkontrolovala zůstatek na účtu. Zůstatek necelých 0 korun na zvýšení poplatků rozhodně nestačil. Jana bydlela v suterénním bytě ve starém činžovním domě. Byl to malý a vlhký prostor, ale aby zvládla platit matčiny léky a poplatky za domov, přestěhovala se sem už před 3 lety. Když otevřela dveře, do očí jí padl rámeček s fotografií na malém stolku. Byla to fotka jejího syna v lékařském plášti. Syn Tomáš loni získal atestaci a začal pracovat jako lékař v malé nemocnici v Olomouci. Ačkoliv si splnil sen stát se lékařem, jeho současný plat byl skromný a stačil jen na pokrytí jeho vlastních nákladů. Jana otevřela ledničku, která byla téměř prázdná. Dnešní večeři opět odbyde instantní polévkou. Zatímco vařila polévku, vzala telefon a zavolala vedoucímu místního supermarketu. Pane vedoucí, promiňte, že ruším, mohla bych chodit na brigádu i ve všední dny večer? Ano, byla tu volná pozice. Jana pracovala 5 dní v nemocnici a o víkendech si přivydělávala v supermarketu. Ale to nestačilo. Teď potřebovala pracovat i večer ve všední dny. Seděla u stolu a jedla polévku, její pohled padl na hromadu složenek. Účet za plyn, za vodu, poplatky za dům a to, co ji nejvíce tížilo, upomínka na splátku půjčky.
Půjčku si vzala na matčinu naléhavou operaci. Uplynuly 3 roky a jistina se téměř nesnížila. Ach ano, Jana náhle vzala telefon a podívala se na zprávy. Byla od syna Tomáše. Ahoj mami, jsi v pořádku? Mám moc práce, neměl jsem čas ti zavolat, promiň. Příští měsíc dostanu první pořádnou výplatu, pošlu ti nějaké peníze. Jak se má babička? Při pohledu na synovu zprávu se Janě zalily oči slzami. Rychle odpověděla. Mami se má dobře, první výplatu si nech pro sebe. Adaptace v nemocnici musí být těžká, nepřepínej se. Jana nechtěla, aby syn věděl o jejich finančních potížích. Doufala, že syn, který se konečně stal lékařem, bude ve své první práci šťastný. Druhý den ráno Jana vyrazila z domu dříve než obvykle. V autobuse se ponořila do myšlenek. Poplatky za matčin domov, náklady na léky, životní náklady. Se současným příjmem to prostě nemohla zvládnout. Po příjezdu do nemocnice se Jana podívala na rozpis služeb. Dnes měla opět na starosti pokoj pana Dvořáka. Potřeboval více péče než běžní pacienti, ale Jana se tomu nikdy nevyhýbala. Pane předsedo, čas na ranní léky, vešla Jana do Dvořákova pokoje. Díval se z okna. Když uslyšel hlas, otočil se a podíval se na Janu. Sestřičko Jano, dnes jste přišla brzy. Ano, dnes vás čeká vyšetření. Jana se posadila na okraj jeho postele a vzala ho za ruku. Kvůli bolesti z rakoviny trpěl, ale pokaždé, když přišla Jana, vždy se usmál. Sestřičko Jano, mít takovou sestru jako vy je skutečné štěstí. To, že to takhle zvládám, je jen díky vám. Na Dvořákova slova se Jana usmála. Ostatní sestry kvůli zaneprázdněnosti neměly téměř časy s pacienty povídat, ale Jana si s panem Dvořákem vždy povídala. O jeho mládí, o kariérze, o rodině. Pan Dvořák se Janě se vším svěřoval. Sestro Jano, můžete na chvilku. Otevřely se dveře pokoje a vrchní sestra zavolala na Janu. Usmála se na pana Dvořáka a vstala. Co se děje? Zdá se, že pan Dvořák vás má velmi rád. Ostatní sestry odmítá. Na slova vrchní sestry Jana pokrčila rameny. It možná jen potřebuje někoho, s kým si může promluvit. Ani rodina ho nenavštěvuje. Ať je to jakkoliv, když pan Dvořák chce jen vás, budete se o něj starat i nadále. Toho večera, ačkoliv už jí skončila směna, Jana zůstala v nemocnici. Panu Dvořákovi se zhoršily bolesti, dala mu injekci proti bolesti a chtěla zůstat, dokud neusne. To je neuvěřitelné, směna jí skončila a ona je pořád tady, ozvalo se šeptání sester na chodbě. Takové chování Janie začalo mezi kolegyněmi vyvolávat nedorozumění. Zvláště když si najednou koupila nový mobilní telefon, nedorozumění se ještě prohloubilo. To je nový telefon, kde na to najednou vzala peníze. Slyšela jsem, že pan Dvořák má o sestru Janu zvláštní zájem. Takto se začaly šířit pomluvy, ale rozhodující pro rozšíření těchto pomluv byla jiná událost. Jednoho dne přivítala Jana nečekaného návštěvníka. Bylo to rušné odpoledne. Před stanicí sester se ozval známý hlas. Jana překvapeně vzhlédla. Stál tam mladý muž v bílém plášti. Byl to její syn Tomáš. Tomáši, co tady děláš? Jana překvapeně přistoupila k synovi. Tomáš, jako lékař v atestační přípravě, měl plno práce a vídali se zřídka. Dnes jsem přijel do Brna na seminář a chtěl jsem tě navštívit. Zjistil jsem, že můj kolega z fakulty pracuje tady na klinice. Chtěl jsem tě překvapit, tak jsem ti dopředu nic neřekl. Janě se do očí vehnaly slzy. Mami, po práci půjdeme spolu na večeři, ano? Dostal jsem výplatu, zvu tě. Na Tomášova slova se Jana usmála.
Zrovna dnes nemám brigádu v supermarketu. Dobře. Ale budeš muset chvíli počkat, mám ještě jednu věc na práci. Nevadí, můžu pomoct. Jsem přece doktor, mami. Na synova slova se Jana vřele usmála. Krátce na to šla Jana s léky pro pana Dvořáka do jeho pokoje. Tomáš šel s ní. Jana představila Tomáše panu Dvořákovi. Pane předsedo, tohle je můj syn. Je lékař. Pan Dvořák, napůl opřený o postel, slabým hlasem pozdravil Tomáše. Srád vás poznávám, mladý pane doktore. Musíte být na svou matku hrdý. Tomáš zdvořile odpověděl. Náhle se však Tomášův pohled, který bloudil po pokoji, zastavil. Zaujal ho rámeček s fotografií na malém stolku u postele. V rámečku byla černobílá fotografie mladého pana Dvořáka se skupinou dalších mladých lidí. Tomáš si fotografii pozorně prohlížel a najednou se na jeho tváři objevil výraz úžasu. Počkat, tahle fotka? Jana byla zmatená synovou podivnou reakcí. Vy jste pan Karel Dvořák? Zeptal se Tomáš. Pan Dvořák, mírně překvapený, přikývl. Mladý muži, vy mě znáte? Na Tomášově tváři se objevil neuvěřitelný výraz. Mami, tohle je zakladatel stipendijní nadace Nová naděje, díky které jsem mohl vystudovat. Kamni. Jana byla synovou větou šokována. Věděla, že syn dostal stipendium, ale netušila, že to byla nadace založená panem Dvořákem. Tomáš se podíval na předsedu a vyjádřil mu svou vděčnost. Pane předsedo, mockrát vám děkuji. Jen díky vám jsem se mohl stát lékařem. Pan Dvořák se usmál. Na jeho bledé tváři se na chvíli objevila jiskra života. Jana nemohla promluvit. Její syn mohl studovat medicínu díky pacientovi, o kterého se právě starala. Jaká neuvěřitelná šoda náhod. Pane předsedo, opravdu vám mockrát děkuji, řekla Jana třesoucím se hlasem. Pan Dvořák zavrtěl hlavou. Udělal jsem jen maličkost. Zbytek byla Tomášova vlastní snaha. Naopak jsem rád, když vím, že jste matkou mého stipendisty. Toho večera šli Jana a Tomáš na večeři. V restauraci Tomáš podrobně vyprávěl o stipendiu. Říkal, že nadace pana Dvořáka pomohla mnoha znevýhodněným lidem a že i on se díky ní mohl stát lékařem. Jana poslouchala a přikyvovala. V jejím srdci se zrodila nová úcta k panu Dvořákovi. Zítra v práci musím panu předsedovi znovu poděkovat. Mami, prosím, postarej se o pana předsedu dobře. Na Tomášova slova Jana přikývla. Nyní se péče o pana Dvořáka stala něčím víc, než jen profesní povinností. Stala se vyjádřením vděčnosti a úcty k dobrodinci. Druhý den ráno přišla Jana do nemocnice dříve než obvykle. Šla přímo do pokoje pana Dvořáka. Pane předsedo, chtěla bych vám ještě jednou poděkovat. Ukázalo se, že můj syn se mohl stát lékařem díky vaší pomoci. Pan Dvořák se usmál. Osud je opravdu zvláštní. Matka jednoho z mých stipendistů se teď o mě stará. Jana stiskla ruku pana Dvořáka. Byla studená a suchá, ale cítila z ní teplo. Budu se o vás starat ještě lépe. Pro vaše uzdravení udělám vše, co bude v mých silách. Od toho dne věnovala Jana péči o pana Dvořáka ještě více času. I po skončení pracovní doby chodila do jeho pokoje a snažila se mu ulevit od nepohodlí. Ale to, jak držela předsedu za ruku a zůstávala v jeho pokoji i po pracovní době, po čích kolegyň vypadalo jako potvrzení, že si bere peníze za speciální služby. To byl důvod, proč se pomluvy šířily dál. Jana se však rozhodla, že si těchto pomluv nebude všímat. Pro ní bylo důležité jen zdraví a pohodlí pana Dvořáka. Pane předsedo, jak se dnes cítíte, bolí vás něco? To byla první věta, kterou se Jana každé ráno ptala.
Bez ohledu na odpověď se snažila, aby se cítil co nejpohodlněji. Byla to ta nejmenší odplata, kterou mohla nabídnout. Přes Janinu pečlivou péči se však Dvořákův stav nezlepšoval. Jeho rakovina slinivky metastázovala a lékaři mu dávali nevíce než 3 měsíce. Dnešní výsledky jsou tady. Rakovinné buňky se šíří rychleji, než jsme čekali, řekl ošetřující lékař. Janina tvář stemněla. Procházela Dvořákovým horobopisem a povzdechla si. Co s kontrolou bolesti? Možná bude třeba zvýšit dávky morfia a připravte se na to, že už mu moc času nezbývá. Po slovech lékaře Janě stěžklo srdce. Pan Dvořák byl jako její dobrodinec a teď i její zvláštní pacient. Rozumím. Udělám vše proto, aby se cítil co nejpohodlněji. Jana šla do Dvořákova pokoje, otevřela dveře a uviděla ho ležet, bledého. Každým dnem byl hubenější, jeho kůže kvůli žloutence zežloutla. Pane předsedo, jsem tady. Jak se dnes cítíte? Pan Dvořák s námahou otevřel oči. Jeho pohled byl stále vřelý, ale životní síla z něj pomalu vyprchávala. Sestřičko Jano, dnes je to trochu těžší. Celou noc jsem měl velké bolesti. Jana mu sáhla na čelo. Měl mírnou horečku. Dám vám nové léky. Už jsem to probírala s lékařem. Bolest by se měla zmírnit. Jana upravila infuzi, vyměnila mu polštář a pak mírně pootevřela okno, aby dovnitř proudil čerstvý vzduch. Sestřičko Jano, nedokážu si představit, jaké by to bylo bez vás. Je to děsivá představa. Na Dvořákova slova se Jana usmála. Vzala jeho ruku, byla studená a suchá. Seděla u něj a dívala se na něj. V tu chvíli začal pan Dvořák mluvit. Nemám rodinu. Celý život jsem jen pracoval. Proto jsem si myslel, že má smysl pomáhat druhým penězi, které jsem vydělal. Zvláště mladým lidem, kteří mají sny, ale nemají podmínky. Janu Dvořákova slova hluboce dojala. Žil osamělý život, ale skrze něj přinesl naději mnoha lidem. Pane předsedo, jste obdivuhodný. Od toho dne Jana přicházela do nemocnice každý den brzy a pečlivě se o pana Dvořáka starala. I po pracovní době zůstávala v nemocnici, dokud pohodlně neusnul. Díky její pečlivé péči se Dvořákovi bolesti postupně dostaly pod kontrolu a mohl trávit čas relativně pohodlně. Ale pohledy v nemocnici na Janu byly stále složitější. Stále více lidí věřilo, že dostává zvláštní odměnu. Nakonec se tato zpráva dostala i k řediteli. Sestro Jano, můžeme si promluvit. Jednoho dne si ředitel zavolal Janu do kanceláře. Jeho výraz byl vážný. Co se děje? Ohledně vašeho vztahu s panem předsedou Dvořákem kolují nějaké nepěkné zvěsti. Jana byla nervózní, ale klidně odpověděla. Je pravda, že se o pana Dvořáka starám více, ale je to čistě z pocitu odpovědnosti k pacientovi a z osobní vděčnosti. Nic jiného v tom není. Vděčnosti? Jana vysvětlila, jak pan Dvořák financoval studia jejího syna. Ředitel přikývl. Aha, takli tudži. Ale, sestro Jano, podle nemocničních pravidel může být takové soustředění na jednoho pacienta po pracovní době problematické. Nikdy jsem nezanedbávala ostatní pacienty. O pana Dvořáka se starám až po dokončení všech svých povinností. Ředitel si povzdechl. Dobře, ale do budoucna buďte opatrná. A co se týče těch pomluv, věřím vám. Jana přikývla. Jedné deštivé noci byla nemocnice plná zvuku deště. Většina pacientů už spala, ale z pokoje pana Dvořáka stále svítilo světlo. Toho večera byly Dvořákovy bolesti silnější než obvykle. Jana, ačkoliv už měla po směně, u něj stále seděla. Pane předsedo, potřebujete další lék proti bolesti? Ptala se Jana a utírala mu pot z čela. Zatínal zuby a snášel bolest.
Nevadí, tohle ještě vydržím. Ale jeho tvář byla bledá a dech zrychlený. Jana se o něj bála. Nemám zavolat lékaře, aby zvýšil dávku léků? Pan Dvořák zavrtěl hlavou. Evne, příliš mnoho léků proti bolesti mi zatemňuje mysl. Chci zbývající čas prožít při plném vědomí. Jana stiskla jeho ruku. Byla studená a třásla se. Zůstanu tady s vámi. Dokud neusnete, budu tady. V noci se venku úplně stišilo. Slyšet byl jen déšť bubnující do oken a Dvořákův nepravidelný dech. Po půlnoci konečně usnul. Ale nebyl to klidný spánek. Stati, mami. Začal Dvořák ve spánku sténat. Jeho tvář byla plná strachu a úzkosti. Zdálo se, že ve snu někoho hledá. Rychle, utíkejte, jdou sem. Jana jemně zatřásla Dvořákovým ramenem. Pane předsedo, jste v pořádku? Zdá se, že máte noční můru. Pan Dvořák náhle otevřel oči. Byly plné strachu a na okamžik Janu nepoznal. Kdo jste? To jsem já, Jana. Jste v pořádku. Zdálo se, že máte noční můru. Pan Dvořák se pomalu vracel do reality. Hluboce si povzdechl. Promiňte. Měl jsem sen o starých vzpomínkách. Jana mu nalila sklenici vody. Pan Dvořák se napil a zdálo se, že se trochu uklidnil. Jste v pořádku? Ano, mívám takové sny často, zvláště když přijde. Dvořákův hlas se trásl. Díval se z okna a řekl, ten den také přelo. V roce 1949. Jana tiše seděla a poslouchala. Bylo mi 5 let. Naše rodina a sousedé jsme utíkali před komunisty přes hranice do Německa. Dvořákův hlas zněl, jako by přicházel z dálky. Zdálo se, že se vrátil do vzpomínek starých 70 let. Šli jsme horskou cestou a najednou jsme narazili na hlídku pohraniční stráže. Všude jsme hledali úkryt, ale nikde nic nebylo. Tehdy vystoupil jeden muž od sousedů. Jana soustředěně poslouchala Dvořákův příběh. Jeho hlas byl pohnutý. Ten muž nás zavedl do malé skalní průrvy a řekl, že odláká pozornost pohraničníků. Pan Dvořák se na chvíli odmlčel a zhluboka se nadechl. Krátce na to se ozvaly 3 výstřely. Pamatuji si to naprosto jasně. Otec mi zakryl ústa rukou, abych nevykřikl. Takto se ten muž obětoval pro naši rodinu a ostatní. Z Dvořákových očí kanuly slzy. Po dlouhé chvíli si je utrel a pokračoval. Naše rodina na něj nikdy nezapomněla. Celý život jsme hledali jeho rodinu. Dal nám druhou šanci na život. Když prší, najednou si na to vzpomenu. Kdybych mu jen mohl před smrtí říct děkuji. Janiny ruce se trásly. Opatrně se zeptala. Víte prosím, jak se ten muž jmenoval? Pan Dvořák přikývl. Samozřejmě. Za celý život jsem to jméno nezapomněl. Josef Novák. Jmenoval se Josef Novák. V tu chvíli se Janě zastavil dech. Její oči se zalily slzami. Pane předsedo, ten muž... Janin hlas se trásl. Zhluboka se nadechla a pokračovala. Ten muž byl můj dědeček. Pan Dvořák se na Janu ohromeně podíval. Jeho oči se rozšířily. Cože? V tu chvíli se zdálo, že se čas zastavil. Bylo to v zimě roku 1949 v promrzlém údolí Šumavy. Svištěl ledový vítr. Z dálky se ozývaly kroky, hlídky pohraniční stráže a štěkot psů. Mladého Karla Dvořáka nesl na zádech jeho otec. Kolem nich se s námahou prodírala matka a další sousedé. Jejich tváře byly bledé strachem a zimou, z úst jim stoupala bílá pára. Manželi, děti umrznou. Není tu někde místo, kde bychom se schovali. Trásl se matčin hlas. Otec Karla Dvořáka se zoufale rozhlížel. Ještě kousek a měli bychom být v další vesnici. Ještě chvilku, vydržte. Ale v jeho hlase chyběla jistota.
V horách bloudili už 2 dny a jídlo jim téměř došlo. Najednou se štěkot psů přiblížil. Byla to pátrací hlídka. Všichni vesničané strachem stuhli. Schovat, vykřikl otec spěšně, ale kolem nebylo žádné útočiště, jen sněhem pokrytá pláň a holé stromy. V tu chvíli vystoupil jeden muž. Jmenoval se Josef Novák. Tento muž, kterému bylo něco přes 30, byl ve vesnici známý svou spravedlností a ochotou pomáhat. Study, rychle. Hlas muže byl klidný a pevný. Mával na vesničany. Rodina Karla Dvořáka ho instinktivně následovala. Muž je zavedl k skryté skalní průrvě. Byla to malá jeskyně. Dovnitř, rychle a ani hlásku. Hlídka se blížila. Josef Novák je vedl hlouběji do jeskyně, ale byla příliš malá pro všechny. A pohraničníci se blížili k jeskyni. Když si toho Josef všiml, políbil svou ženu a dceru na rozloučenou a sám vyšel ven. Jeho žena a dcera začaly plakat. Dcera chtěla něco říct, ale matka jí rychle zakryla ústa. Když otec Karla Dvořáka viděl, jak Josef sám vystupuje, také se mu zalily oči slzami. V tu chvíli se ozval Josefův hlas. Jsou tady. Pak se kroky a štěkot psů začaly vzdalovat. Josef odlákal pohraničníky jiným směrem. Rodina Karla Dvořáka čekala se zatajeným dechem. Nevěděli, jak dlouho to trvalo, ale najednou noční ticho protrhly 3 výstřely. Výstřely se rozléhaly mezi horami a pak nastalo naprosté ticho. Rodiče zakrývali dětem uši. Někteří otkové pevně svírali pěsti. Malý Karel Dvořák plně nechápal, co se stalo, ale cítil, že ty výstřely znamenaly něco hrozného. Tati, kam ten pán šel? Zašeptal. Pššt, buď potichu. Šel nás ochránit. Otcův hlas se trásl a v očích měl slzy. Celou noc se neodvážili opustit jeskyni. Děti se k sobě tiskly a sotva usnuli, ale rodiče celou noc nespali. S úsvitem, když se okolí uklidnilo, otec Karla Dvořáka opatrně vykoukl ven. Hlídka je pryč. Půjdu se první podívat. Opustil jeskyni. Když se po dlouhé době vrátil, jeho tvář byla bledá a oči zarudlé. V ruce držel kus látky. Byl to kabát Josefa Nováka se zřetelnými krvavými skvrnami. Zachránil nás, vesničané oněměli. Manželka a dcera Josefa Nováka začaly hlasitě plakat. V tu chvíli se otec Karla Dvořáka rozhodl, že se o rodinu Josefa Nováka postará, ale následný útěk a pronásledování komunisty způsobili, že se vesničané rozešli. Rodina Karla Dvořáka se tak s rodinou Josefa Nováka ztratila. A tak plynula léta. Zdálo se, že se nikdy nesetkají, ale rodina Josefa Nováka a Karel Dvořák se setkali v nemocničním pokoji. Jana a Karel se na sebe dívali a plakali. Ta zimní noc před 70 lety mezi nimi vytvořila nesmazatelné pouto. Paní Jano, váš dědeček byl hrdina. Kdyby nebylo jeho, celá naše rodina by zemřela, řekl Karel Dvořák hlasem rozechvělým emocemi. Maminka vždycky říkala, že dědeček byl velký člověk, který se obětoval pro druhé, odpověděla Jana se slzami v očích. Příběh o dědečkovi, který slýchala celý život, byl příběhem záchrany rodiny Karla Dvořáka, který stál před ní. To jí vynalo do srdce vlnu emocí. Mlčky si držely ruce. V tu chvíli ztratilo 70 let jakýkoliv význam. Nebyli už jen sestrou a pacientem, ale 2 rodinami spojenými osudem. Paní Jano, vy jste vnučka pana Josefa Nováka. Třásel se Dvořákův hlas nevírou. Ano, maminka mi o dědečkovi celý život vyprávila. Pan Dvořák třesoucí se rukou stiskl Janinu.
Jeho oči byly plné slz. Přes 70 let jsme se snažili najít jeho rodinu, abychom jim mohli poděkovat. Ale, pan Dvořák nemohl pokračovat. Pevně stiskl Janinu ruku. A teď se o mě stará jeho vnučka. Je to náhoda nebo osud? Jana se slamy v očích stiskla jeho ruku. Dědeček zachránil vaši rodinu a vy jste pomohl mému synovi stát se lékařem. A teď se já starám o vás. To musí být osud. Oba mlčky drželi ruce. Ačkoliv jim z očí kanuly slzy, nebyly to jen slzy smutku, byly to slzy úžasu, dojetí a úcty k osudovému setkání po 70 letech. Paní Jano, nikdy jsem si nemyslel, že se tohoto dne dožiju, že před smrtí potkám rodinu pana Josefa Nováka. Dvořákův hlas byl plný emocí. Jana pevně stiskla jeho ruku. Pane předsedo, oběť mého dědečka nebyla zbytečná, protože vy jste pomohl tolika lidem. Déšť postupně slábl. Oknem pokoje prosvítalo slabé světlo úsvitu. Dlouhá noc skončila a mezi nimi vzniklo zvláštní pouto, odlišné od toho předchozího. Přesahovalo vztah sestry a pacienta. Bylo to hluboké osudové spojení, propojené obětí a vděčností před 70 lety. Druhý den po vyslechnutí dědečkova příběhu si Jana vyžádala od ředitele dřívější odchod. Spěchala na autobusovou zastávku rychleji než obvykle. Během čekání jí z očí neustále kanuly slzy. Emoce byly příliš složité. Úžas, radost, smutek a především hluboká hrdost na dědečka naplňovaly její srdce. Po více než 30minutové jízdě autobusem dorazila do domova pro seniory Slunečnice na okraji města. Jana vešla rychleji než obvykle. Paní Nováková, dnes jste přišla brzy. Pozdravila ji srdečně sestra na recepci. Ano, dnes jsem skončila v práci dříve. Jak se má maminka? Dnes beze změny. Ráno něco snědla a teď odpočívá v pokoji. Jana přikývla a zamířila do matčina pokoje. Otevřela dveře. Matka seděla na invalidním vozíku u okna a dívala se ven. Její pohled byl prázdný, bez výrazu. Maminko, jsem tady. Dnes jsem přišla trochu dřív. Pozdravila Jana, ale matka nereagovala. Před 5 lety jí byla diagnostikována demence a poslední 2 roky téměř nekomunikovala. Jana přistoupila z židlí k matčinu vozíku a posadila se před ní. Maminko, zažila jsem něco neuvěřitelného. Vzala matčinu ruku. Byla suchá a studená, ale Jana ji vřele objala. Maminko, pamatuješ si ten příběh, jak dědeček za války zachránil vesničany, ale už se nevrátil? Matčin výraz se nezměnil, stále se dívala z okna, ale Jana pokračovala. Dnes jsem potkala syna jedné z těch rodin. Je v nemocnici, kde pracuji, pan předseda Karel Dvořák. Jana podrobně vyprávěla, co se stalo v nemocnici. Je teď velmi nemocný, ale na dědečka nikdy nezapomněl, stále si ho pamatuje a díky jeho stipendijní nadaci se Tomáš mohl stát lékařem. Janě se do očí vevnaly slzy. Zatímco vyprávěla, sledovala matčinu tvář, ale matčin výraz byl stále prázdný. Cmaminko, vždycky si říkala, jak statečný byl dědeček a jak myslel na druhé. Ten příběh je pravdivý. Jana se zastavila a zhluboka se nadechla. Pevně ji stiskla matčinu ruku. V tu chvíli se matčiny prsty pohnuly. Jana překvapeně pohlédla na matčinu tvář. Matčin pohled se změnil. Obvyklé prázdný pohled se do jisté míry vyjasnil. Cmaminko. Zavolala Jana. Matka pomalu otočila hlavu a podívala se na dceru. Její pohled se zaostřil. Tatínek. Z matčiných úst vyšel slabý zvuk. Jana při tom zvuku zadržela dech. Můj tatínek
byl dobrý člověk, vždy pomáhal slabším. Matčin hlas se trásl, ale byl překvapivě zřetelný. V očích měla slisy. Jana nevěřícně hleděla na matku. Už ani nepamatovala, kolik let matka takhle jasně nemluvila. S maminko, pamatuješ si? Tatínek vždycky říkal, že když vidíme někoho v nouzi, musíme mu pomoct. Proto matčin hlas slábl, ale v očích měla stále jasné světlo. Našli se, Jana vzrušeně přikývla. Ano, maminko, našli. Je to syn té rodiny, kterou dědeček zachránil a ani on na dědečka nezapomněl. Matce se z očí řinuly slzy, tresoucí se rukou pohladila Janinu tvář. To je dobře, tatínek by měl velkou radost. Jana už nedokázala ovládnout emoce a pevně matku objala. Její ramena se trásla vzliky. Maminko, dědeček by měl opravdu velkou radost. Jeho oběť nebyla zbytečná. Dlouho se mlčky objímali. Oknem domova prosvítalo teplé večerní světlo. V tom světle matka s dcerou sdíleli dlouho skryté vzpomínky. Jano, promluvila znovu matka. Její hlas už byl slabý, ale stále zřetelný. Poděkuji jim za nás, že si pamatují příběh mého tatínka. Jana přikývla. Dobře, maminko, určitě vyřídím. Matčin pohled se postupně vrátil do dřívější prázdnoty, jako by se krátké okno paměti zavřelo. Ale Jana věděla, že si tento okamžik bude pamatovat navždy. Když opouštěla domov, Jana se cítila o mnoho lehčí. Vzhlédla k nebi. Západ slunce zbarvil oblohu do ruda. Dívala se na krásné nebe a myslela na dědečka. Vidíš to? Tvá oběť nebyla zbytečná. Jana nastoupila do autobusu domů. Zítra ráno poví panu Dvořákovi matčina slova a bude si vážit tohoto zvláštního osudového spojení, které vytvořila dědečkova oběť. Druhý den ráno po setkání s matkou dorazila Jana do nemocnice dříve než obvykle. Její srdce bylo plné vzrušení i smutku. Myšlenka, že poví panu Dvořákovi o matčině reakci, ji naplňovala emocemi, ale zároveň ji tížil fakt, že se jeho zdravotní stav neustále zhoršuje. Otevřela dveře pokoje. Pan Dvořák už byl vzhůru a díval se z okna. Dobré ráno, pane předsedo. Jak se dnes cítíte? Pan Dvořák pomalu otočil hlavu a podíval se na Janu. Jeho tvář byla bledá, ale pohled jasnější než včera. Sestřičko Jano, jak bylo včera? Jana se posadila vedle jeho postele, její tvář zářila radostí. Ano, byla jsem za maminkou. Pane předsedo, stala se úžasná věc. Jana podrobně vyprávěla o rozhovoru s matkou. Její hlas byl pohnutý a třásl se. Maminka si jasně vzpomněla na dědečka. Od diagnózy demence to bylo poprvé. Po opravdu dlouhé době mě poznala a mluvila se mnou. Klon. Pan Dvořák rozšířil oči a soustředěně poslouchal Janin příběh. Maminka řekla, že dědeček byl dobrý člověk, který vždy myslel na druhé. A také mě poprosila, abych vám vyřídila poděkování. Děkuji vám, že si pamatujete našeho dědečka. Panu Dvořákovi se z očí řinuly slzy, neutíral si je, nechal je stékat. Já bych měl děkovat. Díky oběti vašeho dědečka naše rodina přežila. A já jsem mohl dosáhnout toho, co mám dnes. Jana stiskla Dvořákovu ruku. Byla studená, ale vřele ji objala. Teď už to chápu, řekl pan Dvořák a zhluboka se nadechl. Naše rodina celý život hledala rodinu toho dobrodince, ale nenašli jsme ji. A nakonec jsme se setkali tady. To musí být osud. Na chvíli se odmlčel a vážně se podíval Janě do očí. Chci se postarat o vaši matku po zbytek jejího života. A také chci založit nadaci jménem vašeho dědečka, abych pokračoval v jeho duchu. Nadační fond Josefa Nováka. Co myslíte? Jana dojatě přikývla.
Pokud by jméno mého dědečka mohlo být takto uctěno, byla by to obrovská čest. Pan Dvořák se usmál. Na jeho tváři se po dlouhé době byl klidný výraz. Zavolám právníka, aby vše připravil. Vy, vaše matka a váš syn od nynějška je vaše rodina i moje rodina. Po tomto dni se Dvořákův stav nečekaně mírně zlepšil. Lékaři si to nedokázali vysvětlit, ale zdálo se, že najednou má více energie. Setkal se s právníkem, změnil závěť a dokončil všechny přípravy na založení nadačního fondu Josefa Nováka. Sdílel s Janou více příběhů. Vyprávěl, jak si jeho rodiče v mládí pamatovali oběť Josefa Nováka a jak on sám uspěl v podnikání. Jana mu také vyprávěla všechny příběhy o dědečkovi, které slyšela. Ale tato klidná doba trvala jen asi týden. Dvořákův zdravotní stav se opět rychle zhoršil. Lékaři řekli, že mu zbývá jen pár dní. Jedné deštivé noci Jana jako obvykle bděla u Dvořákova lůžka. Jeho dech slábl a vědomí se postupně kalilo. Pane předsedo, to jsem já, Jana, zašeptala. Pan Dvořák pomalu otevřel oči. Jeho pohled byl slabý, ale stále ji poznával. Jano, děkuji vám. Jeho hlas byl téměř neslyšitelný. Jana stiskla jeho ruku. I já vám děkuji, pane předsedo. Děkuji vám za vše, co jste pro naši rodinu udělal. Dvořákovi rty se mírně pousmály. Konečně mám příležitost splatit dluh, který jsem nosil v srdci. Děkuji vám. Jeho dech byl stále slabší. Jana pevněji stiskla jeho ruku. V jeho očích se objevil klidný lesk. Jano, mám jednu prosbu. Zřekněte, pane předsedo. Prosím, vyřiďte vaší matce mé upřímné poděkování. A řekněte jí, že mě až do smrti mrzelo, že se váš otec obětoval, aby zachránil naši rodinu. Jana se slamy v očích odpověděla, dědeček by nelitoval, že zachránil vaši rodinu. A maminka to ví. Na Dvořákově tváři se znovu objevil úsměv. Jeho dech byl téměř neznatelný. Tak teď už můžu opravdu v klidu odejít. Jana pevně stiskla jeho ruku a zašeptala, jděte v klidu. Dědeček na vás určitě čeká. Pan Dvořák se naposledy usmál. Jeho tvář vyzařovala hluboký klid. Pak pomalu zavřel oči, jako by usínal. Venku přestal déšť. Zpoza mraků začalo prosvítat měsíční světlo. Jana položila Dvořákovu ruku na jeho hruď a tiše plakala. Karel Dvořák přivítal poslední okamžik života s úsměvem. Konečně splatil celoživotní dluh a s klidným srdcem opustil tento svět. Pohřeb Karla Dvořáka byl důstojný. Zúčastnili se ho zaměstnanci nemocnice, členové nadace a bývalí stipendisté, aby se s ním rozloučili. Jana seděla v lavici pro rodinu. Její syn Tomáš si vzal volno, aby byl s matkou. Po pohřbu k Janě přistoupil muž středního věku v černém obleku. Paní Jana Nováková, jsem právník pana předsedy Dvořáka. Jana přikývla a podala mu ruku. Pan předseda mě před smrtí o něco požádal. Pokud budete mít čas, mohla byste se odpoledne zastavit v mé kanceláři. Toho odpoledne se Jana se synem Tomášem vydala do advokátní kanceláře. Kancelář se nacházela v luxusní budově v centru města. Právník je zavedl do zasedací místnosti. Nejprve mi dovolte vyjádřit upřímnou soustrast. Pan předseda si paní Novákové velmi vážil. Právník otevřel složku na stole. Pan předseda neměl rodinu a celý život hledal příbuzné svého zachránce. Nakonec vás našel. Právník posunul před Janu notářsky ověřený dokument. Pan předseda věnoval veškerý svůj majetek nadačnímu fondu Josefa Nováka na památku jeho oběti. A vás jmenoval předsedkyní správní rady nadace.
Jana a Tomáš byli ohromeni. Mohu to přijmout? Nerozumím fungování nadace. Nemějte obavy. Pan předseda vše připravil. Profesionální tým pro správu nadace je již sestaven. Vy máte jen vést duchovní směřování nadace. Právník vytáhl další dokument. Kromě toho pan předseda připravil samostatný účet na náklady na léčbu vaší matky. Všechny náklady na celoživotní léčbu v nejlepším specializovaném zařízení pro demenci jsou již zajištěny. Janě se zalily oči slzami a nemohla promluvit. A nakonec dopis, který pan předseda napsal vlastní rukou. Právník podal Janě zapečetěnou obálku, tresoucíma se rukama ji otevřela. Paní Jano, setkání s vámi bylo největším požehnáním mého života. Nalezl jsem rodinu svého zachránce a mohu v klidu odejít. Nyní chci dokázat, že jeho oběť nebyla zbytečná. Duch pana Josefa Nováka bude žít dál skrze tuto nadaci, která bude pomáhat rodinám zasaženým válečným traumatem, zejména dětem, které ztratili rodiče. Věřím, že je to ta nejvyšší pocta vašemu dědečkovi. Paní Jano, vaše vřelá péče mi ulehčila poslední dny života. Kéž vy a vaše rodina žijete po mém odchodu v míru a radosti. S úctou Karel Dvořák. Jana si přitiskla dopis na hruď a tiše plakala. Tomáš ji objal kolem ramen. Mami, teď bude jméno dědečka navždy pamatováno. Několik dní poté se v nemocnici rozšířil skutečný příběh Karla Dvořáka a Jenny. Šepot a podezřívavé pohledy se změnily v úctu a respekt. Kolegyně, které se jí vyhýbaly, se jí nyní upřímně omlouvaly a gratulovaly jí. Sestro Jano, promiňte, že jsme vás špatně pochopili. To je v pořádku, důležité je teď pokračovat v odkazu pana Dvořáka. Jana se rozhodla opustit nemocnici a plně se věnovat práci v nadaci. Její matka byla převezena do špičkového, specializovaného zařízení pro demenci, které připravil pan Dvořák. A tam se stala úžasná změna. Nejnovější léčebné metody a profesionální péče způsobily, že se stav její matky začal postupně zlepšovat. O rok později, jednoho slunečného jarního dne, se před novou budovou v centru Prahy shromáždilo mnoho lidí. Byla to slavnostní inaugurace nadačního fondu Josefa Nováka na památku jeho oběti. Jana, tlačící matku na invalidním vozíku, stála na pódiu u stříhání pásky. Dnes si připomínáme zvláštní osudové spojení vytvořené obětí jednoho člověka a vděčností druhého, řekla Jana ve svém projevu, který dojal publikum. Její syn Tomáš stál také na pódiu. Tomáš 2krát týdně dobrovolně pracoval v bezplatné klinice podporované nadací. Po přestřižení pásky Jana zatlačila matčin vozík do budovy. Uprostřed haly visely 2 portréty vedle sebe. Na jedné straně byl portrét Josefa Nováka, namalovaný známým malířem podle vzpomínek rodiny. Na druhé straně byl usměvavý portrét Karla Dvořáka. Josef Novák na portrétu vypadal jako třicátník, elegantně oblečený mladý muž s vřelým pohledem. Ačkoliv se nedochovala žádná skutečná fotografie, portrét namalovaný podle živých vzpomínek matky byl překvapivě živý. Jana zastavila matčin vozík před portrétem. Překvapivě byla matka dnes mimořádně při smyslech a pozorovala okolí. Maminko, podívej, to je portrét dědečka, namalovaný podle tvého popisu. Matka pomalu zvedla hlavu a podívala se na portrét. V jejich očích se zračily hluboké emoce. A co bylo ještě úžasnější, na rtech se jí objevil úsměv. Tatínek by byl velmi hrdý. Jana pevně stiskla matčinu ruku. I její oči byly plné slz. Ano, maminko, dědeček by byl velmi hrdý. Hala nadace byla plná teplého jarního slunce. V tom světle si Jana uvědomila,
jak krásné plody přinesla oběť jejího dědečka. Oběť dědečka, vděčnost Karla Dvořáka a osudové setkání, které je spojilo. Možná na tomto světě neexistují náhody, jen nevyhnutelné osudové spojení mezi lidmi, kteří se mají setkat. Jana se rozhodla, že zbytek svého života stráví pomocí druhým prostřednictvím této nadace. Věřila, že je to ten nejlepší způsob, jak splatit oběť dědečka a vděčnost Karla Dvořáka. Na jedné straně haly byla na zdi vytesána lesklá slova: oběť jednoho člověka může přinést naději mnohým. Tato věta šrnovala život Josefa Nováka a byla také kompasem pro budoucí směrování nadace. A tento duch oběti bude nyní pokračovat skrze Janu a její rodinu. Jednoho jarního odpoledne seděla Jana v kanceláři stipendijní nadace Nová naděje a dívala se z okna na zelenající se krajinu. Od založení nadačního fondu Josefa Nováka se její život obrátil na ruby. Sestry na klinice svaté Anežky se stala předsedkyní 2 nadací. Tato změna jí stále připadala neuvěřitelná. Paní předsedkyně, žádosti o stipendium na květen jsou připraveny, řekla sekretářka a lehce zaklepala na dveře. Jana převzala složku a listovala v ní, plné mladých tváří plných naděje. Děkuji vám, paní sekretářko. Odpovídají profily těchto studentů našim kritériím. Ano, všichni jsou vynikající studenty z ekonomicky znevýhodněných rodin. Zvláště ten jménem Jan Richter, otec mu zemřel při pracovním úrazu a matka sama vychovává 3 děti. Jana se podívala na Richterovu fotografii a vzpomněla si na svého syna Tomáše. Kdyby nebylo stipendia Karla Dvořáka, Tomáš by možná nemohl dokončit studium medicíny. Zvyšte stipendium tohoto studenta na 15,0 korun měsíčně a zařiďte, abych se s ním příští týden mohla osobně setkat. Sekretářka si to zapsala a pak dodala: mimochodem, paní předsedkyně, právě volal ošetřující lékař vaší matky. Říkal, že její stav je dnes mimořádně dobrý, je velmi při smyslech a ptala se, kdy ji přijdete navštívit. Při této zprávě se Jana potěšeně usmála. Od té doby, co se matka přestěhovala do luxusního pečovatelského centra, se její stav díky novým léčebným metodám celkově zlepšil. Takto dnes půjdu z práce dřív a navštívím ji. Pokud by bylo něco naléhavého, zavolejte mi. Jana si uklidila stůl a připravila se k odchodu. Když vyšla z budovy nadace, podívala se přes ulici na budovu nadačního fondu Josefa Nováka. 2 budovy stojící naproti sobě symbolizovaly podivuhodné spojení 2 rodin přesahující 70 let. Cestou taxíkem do pečovatelského centra Janě zazvonil telefon. Volal Tomáš. Ahoj mami, neruším, právě jedu za babičkou, co se děje? Mám dnes volno, tak mě napadlo, že bych se za babičkou taky stavil. Sejdeme se tam, ano? Dobře, tak tam jeď napřed, já dorazím asi za 40 minut. Když zavěsila, Jana se dívala z okna na ubíhající krajinu a cítila klidné štěstí. Pane řidiči, mohl byste zastavit u toho květinářství? Chci koupit nějaké květiny. Jana vybrala kytici lilií, které měla její matka vždy ráda. Za 40 minut taxík zastavil před slunečním domovem, byla to moderní budova obklopená krásnou zahradou. Dobrý den, paní předsedkyně, vaše maminka má dnes skvělý den. Už si povídá s panem doktorem v zahradě, pozdravila i sestra na recepci. Jana poděkovala a vydala se k altánu v centru zahrady. Z dálky uviděla Tomáše, jak klečí u invalidního vozíku a drží babičku za ruku. Světlo prosvítající listím stromů vytvářelo na nich mihotavé stíny. Mami, babička je dnes opravdu v dobré kondici,
Ptala se mě na práci a pamatovala si, co jsem jí říkal minulý měsíc, řekl Tomáš nadšeně, když uviděl matku. Jana přistoupila k matce a jemně ji objala. Mami, jsem tady, jak se dnes cítíš? K jejímu překvapení i matka okamžitě poznala. Jano, přišla si. Tomáš mi právě vyprávěl, jak v nemocnici zachránil malou holčičku. Jana se dojatě podívala na matku a položila jí kytici do klína. Lilie. Děkuji, Jano, řekla matka a s úsměvem pohladila okvětní lístky. Pojďme se projít k jezeru, navrhl Tomáš. Šli podél umělého jezírka. Minule, když jsem tu byla, říkala si, že bys měla chuť na hovězí vývar s játrovými knedlíčky. Dnes jsem ho přinesla, řekla Jana matce a vytáhla termosku. Děkuji, Jano, usmála se matka a pak se zamyslela. Tvůj otec měl taky rád hovězí vývar. Jana a Tomáš se na sebe usmáli. Matka mluvila o svém vlastním otci, Janině dědečkovi. Ano, dědeček ho měl moc rád, navázal Tomáš. Mimochodem, nadace našla dalšího vynikajícího studenta. Příští týden se s ním setkám a ukážu ty jeho fotku, řekla Jana. K jejímu překvapení matčiny oči zazářily. To je dobře, musíte těmto dětem pomáhat. Můj otec vždycky říkal, že když můžeme, máme pomáhat druhým. 3 roky od založení nadačního fondu Josefa Nováka uplynuly jako voda. Dnes se konala oslava 3. výročí. Paní předsedkyně, všichni hosté jsou pozváni, 95 jich potvrdilo účast, hlásila sekretářka. A Tomáš? Pan doktor právě volal, že na pohotovosti mají několik případů z autonehody. Jakmile skončí, okamžitě přijede. Jana se usmála. Její syn vždy dával přednost pacientům. Do haly se začali scházet hosté. Mami, už to začíná, přivedl Tomáš matku, která byla dnes mimořádně při smyslech. Jana vystoupila na pódium. Vážení hosté, drazí přátelé, vítejte na oslavě 3. výročí nadačního fondu Josefa Nováka na památku jeho oběti. Před 3 lety jsme založili tuto nadaci, abychom si připomněli obyčejného, ale velkého člověka. Mého dědečka Josefa Nováka. Jana vyprávěla příběh o oběti svého dědečka a o neuvěřitelném setkání s Karlem Dvořákem. Pak pozvala na pódium Jana Richtera, jednoho ze stipendistů. Jan, nyní student 2. ročníku medicíny, se třesoucím se hlasem podělil o svůj příběh, o tom, jak mu nadace dala novou naději. Jeho slova dojala celé publikum. Dobro nikdy nezmizí, řekl. Je to nekonečný cyklus dobra. Po bouřlivém potlesku Jana oznámila další plány nadace, otevření dalších 5 bezplatných klinik, mezinárodní stipendijní program a výstavbu specializovaného centra pro seniory. Její pohled spočinul na matce v první řadě, která ji sledovala s hrdým úsměvem. Po skončení oslavy se Jana s Tomášem a matkou vydala na střešní zahradu budovy. Zapadající slunce zbarvilo Prahu do zlatova. Dnes to byl dokonalý den, povzdechl si Tomáš. Matka s neobvykle jasným pohledem se dívala na oblohu a zašeptala. Tatínek se na nás určitě taky dívá. Ve zlatém světle západu slunce se Janě zdálo, že vidí v dálce postavu svého dědečka, jak se na ně usmívá. Obyčejný člověk, který svou obětí vytvořil tak neobyčejný cyklus života. Pojďme domů, řekla tiše Jana. Za nimi zapadající slunce ozářilo portréty Josefa Nováka a Karla Dvořáka, 2 duší spojených osudem, věčným zlatým světlem. Příběh začal obětí, ale nikdy neskončí. Protože láska a dobro, stejně jako to světlo, se budou šířit dál a osvětlovat životy dalších a dalších lidí.